Ještě předem se prosím zkontroluj, jestli u mě máš odběr, protože YouTube má zálibu mazat odběratele a to nemluvím o tom, kolik mi smazal lajku, tak budu rád za odběr. Čau, můj minulý trasami, dneska je tu další video z Brawl Stars a dneska si jdeme koupit skin v Club Shopu. A nebude to jeden, ale budou to dva. Protože mám našetřených 5000 Club coinů a jeden skin schojí 2500, takže se zdravím, co zítra bude za skin, protože já už prostě to chci natočit za ty dva dny, jako čekal jsem, než bude nějaký hezký a ten až je velice hezký, to jsem říkal na Brutalku, že to se koupím. Takže pokud si dnešní video bude líbit, tak jsem samozřejmě hoď like, je to bude vážně zdarma, taky odběr slunečkem, aby vám neušli žádná další videjka z Brovku, jo, je to vážně zdarma a jo, pět žádnou zdržování, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, jsme tady, já se tady jdu koupit první asi skin Ashe, takže vidíme pizza oven cash, to je mega hezký, kámo. Hej, bez žádného zdržování, jdeme kupovat, bez žádného zdržování, vidíme, vám, že se na tady jde, ten skin je mega hustý. Jsem se díval, ještě máme k tomu pin, OK, tak ten vypadá mega dobře, počkáte, se ho dám. Mám teda na něho premium, a teda z Brawl Passu, ale my se dneska zahrajeme pizza, krása, OK, ten vypadá fakt hustě, počkáte, já se tady nahodím asi nějaký tenhle, OK. A já jinak jsem vám chtěl doříct, že on má nejlepší střely s tom, že jak víte, jak je ten rage, tak on jak je vyšší, tak má ještě jiné střely, což je mega hustě na tom skinu, takže hej, já si bych žádno zdržování, knockout dneska nezahráme klasiku, solo showdownky a pojďme se zahrát asi jednu až dvě hry a pak si koupíme dalšího skina, který až zítra, protože zítra to dotočím do dalšího skina. OK, krásně jsme ve hře, OK, lagy teda nechci mít, nahodíme tady ten krásný pin, OK, ten vypadá fakt dobře, na střed asi nepůjdeme, protože si myslím, že by to nevypadlo moc nejlépe, ty střely jsou taky hustý, jo, jako myslím si, že ten skin je fakt jako úleťácký, to je fakt jako super celová, že si vylepšuje a vylepšuje lepší skin, počkáte, si to zkusím. Takhle, o, to vypadá fakt dobře, ale uvidíte, až bude mít větší rage, tak bude mít ještě lepší střely, a bude jako kdyby jsem udělal lepší pice, jo, chápeme se. Počkej, tak, počkej, vidíte, že i lepší střely, teď jste viděli, že krásně větší střely tam byly. Počkej, tady MZčka, ten na ten můžu, to je asi na dálku a já jsem na blízko. Počkej, týmovat jako nechci, ale počkej, budeme dělat jako dělat, že týmujeme, a potom se k ní přiblížíme a prostě zabijeme, yes. Takhle je krása, to byl jaký lag, ale vidíte, že teď mám lepší střelu, teď je hustá ta střela, tam je že nějaké těsto, jako třeba od nějaké pici a ještě máme ultinu, takže už mě taky zkusit ultinu, jako má střely. Počkej, tady zkusíme, počkej, tady nikdo není. Pozor, tady, no okej, tak to asi nic neuděláme, počkej, tady pizza, malé pici tady šly, počkej, tak já nechám, prostě dívám na skin, když se mě jde úplně uprostřed boje, okej, pohodě. Tak jo, máme tady Griffa, který má jako 8 poweru, to jsem si, že jen tak nezabijeme. Tak jako budu rád, když se tady připlete třeba gas a ten ho zabije. A já budu třeba tady ten poslední, který ještě nedorazí, počkat tady, tak to radši utíkáme. Počkat, tady na mě jdou dva lidi, to co se mě děláte srandu. Zara jsem si dát gadget, počkat, dobrý, tak to se mi vrátili, to co on střelil. A teď pořádně roztrtíme, no to nebyl špatný nápad, OK, nevadí. Nevadí, pojďme si zahrát ještě jednou. Jo, jdeme zahrát, za mě mega hezký skin a strašně se líbí. A jako kdybych řekl, jako mezi mýma oblíbenýma skinama, tak další můj oblíbený je Nabula, ale Nabula má strašnou skinu, takže radši bych se koupil na Rika. A doufám, že teda nebudu mít Bula, jinak bych vážně byl smutný. Pojďme tady zničit zase opět dvě čestky. Počkej, tady máme týmovací skvíka. Hej, já budu týmat, ale já reálně nebudu týmat. Jo? Já se vyflíknu v tom, že tady prostě chápeme se, já nebudu týmat, jenom budu dělat, že týmování. To je taková prasárna, ale hlavně, že nebudu týmovat, jako to, za to budu velice rád. Tak pojď, hej, ty běž ode mě, pojď, tak. Yes, yes, kámo, let's go, to jsme krásně zabili, týmování vážně nezavádím, strašně budu rád, až budou reporty i v solo showdownku a můžu prostě reportovat lidi, co týmujou. Tady zase další týmování, další lidi tady chcou týmovat, kámo, děláš se mě srandu. OK, Maxka tady rozbila, yes, dáme pici malinké, OK, v pohodě, vyhýlujeme se, ne, dobrý, tak zabili nám tady pizzu, OK, tak to jako trošku v prčicích, protože ona jak je rychlá, tak mi uteče a můžeme ještě dimensionou, počkat, tak to musíme, to jsme trošku v prčicích, počkat, tak yes, vyhýlujeme, OK, tak teď mě zachránila gadget, to co se mě děláš strandu, reálně jsem dal prostě gadget, vyhýloval jsem se a mě nezabil, kámo, to byla dobrá hra, možná to nikdo není jako tady v keři, ale OK, můžeme jít tady na srdce, yes. Kámo, vyhýlujeme se zase tady u naší gadgetkou, yes, a šlo to všechno nabít, kámo, tak to jsme kolik dimagovali. Tak yes, kámo, jak nás tady vydimagoval, tak nám dal větší rage a máme větší damage. A počkej, tady nám zabili Bee a Bee je trošku naštvaná. Počkej, tak na Bee nemůžu jít, ok, tak to je brutálně jako damage, jako ten má strašný. Tak počkej, tady má,
To byla hnusák, tak ta Jacky, to byla fakt hnusák. Ještě zadáme poslední hru v dnešní videu, 21. rank možná zvládneme, pokud ještě ne teďko neprohráme, což myslím, že prohráme, protože mít lepší lidi. Ale aby se neřeklo, dáme aspoň lepší věn, hej, budu vás velice rád, protože už vidím, že tady spoustu lidí mají tak dobré skin, někdo tady má rovnou vánoční ústy. Ale počkej, jdeme se zničit zase opět tady dvě česky. Tady je srdžák, pozor, tak, ne, dobrý, to je špatný nápad, ne, dobrý, tak. To nedělej samé. Tady nějaký člověk. Počkat, tady je. Ne, Frank, ne, to jsem neviděl. Kámo! Kámo, co se mě děláte srandu, ale to, kdybych nedal tu gadget, tak by měl aspoň větší damage. OK, tak nevadí. Hej, myslím si, já jsem si myslel, že prohraju, ale OK, myslím, že pro ještě je to všechno. Jdeme na dalšího skina na zítřek. OK, bylo tady tak asi 5 dní, protože každý den tady byl bull skin. A já jsem prostě chtěl Chicken Rika, takže konečně ho tady máme. Bez žádného zdržování, doufám, že tady ještě natáčí, ale bez žádného zdržování. Jdeme kupovat krásný skin, který byl mega hezky, jako to si budeme. Naše club coiny jako nevypadají na tom nejlépe. Ty vloby tady mám ani Squeaka, ale my to změníme teda na to Rika. Toho máme krásně tady, nemáme na něm úplně nejvíce skinu. A hlavně tam to byl ten vánoční, který se mi ani moc nelíbil. Tady máme krásnou skina, který vypadá mega úžasný. Jasně, to si budeme, tak ten vypadá fakt úžasně. Jako dáme si solíčka a pojďme si zahrát zase dvě hry, jak jsme hráli předtím. A uvidíme, jak se s nimi daří, ukážeme si krásně nové střely, takže pojďme si tady zahrát hru. Je se krásně vyveře, tady máme hned dalšího Rika, počkat, tak to si musíme trošku soustředit, protože teďka bude o to, kdo tady lépe vystřelí každou střelu, počkat, vzor. Tady máme i normální starparovu, kterou jsem asi ani nehrál, počkat. Ne, počkat, to jsem trošku nevymyslel, no dobrý, tak to jsem neměl. Tuhle hru jste teda neviděli. Jsme další hře, let's go, pojďme si tady teda zničit další čestičku, my se to dáme asi více her, ale jinak ta střela, to jsou hustý, to jsou ani vajíčka, které se takhle rozbíjí, úžasné, úžasný skin, jako strašně se mi líbí a taky, že i když to je star powerka, tak oni se potom vypálí ty, nebo ok, tak to nejsou, já jsem si představil, že by to byla nějaká vypálená prostě vajíčko, prostě nějaké hezké vajíčko, počkat, proti pajubroně, já si myslím, že to samé není nejlepší nápad si zahrávat ani proti spalutovi, jako pojďme se tady vyhýlovat, počkat, yes, tady máme, ok, tak to jsme trošku vytlačení, tak to nevím, co mám teď dělat. Že... Tady máme Gaze, počkat, dobrý. Hej, co mě děláš sranu, tyjo, to bylo jako hodně close. A tady k týmoji, ne, to nebudeš týmat, yes, teď jsme týmera normálně zabili, yes, i Piper mi tady s tím pomohla. A jsem rád, že tady moc lidí netýmuje. Počkej, půjdeme tady asi do keře, yes, tady Piper, vzor, to můžeme. Hej, to vypadá, že to je bot, jo, trošku vypadá jako bot, takže to asi nic nevydáme. Další kill, let's go, my trošku tady lidem jako vyžíráme killy. Pojďme se tady vyhlat o gadget. Tady máme nám tady dal gadget Tara, ale tu nám nic neudělal a radši utíkáme od tady, protože Tara je docela silná, dáme si tady krásný pinter, vypadá dobře. Pozor, ne, já tam nechci, pozor, ten na mě jdou lidi, ale co se ze mě děláš srandu, co děláš, ne, ultina, proč šla tam ultina, to ze mě děláš srandu, ne, vyhujeme se o gadget a pojďme trošku zakompresovat, protože trošku, yes, kámo, let's go, to se ze mě děláš srandu, to bylo jak close, tyjo, OK. Tady máme proti nám Piper a máme jako docela málo životu, jako myslím, že není nejlepší si tady zahrávat. A prohrál jsem to, OK, to je škoda. OK, zase mi natáčí nahrávání, omlouvám se, pojďme na další hru. Jsme krásně ve hře, opět si jdeme zničit normální čestičky. A jde vidět, že tady, ne, nejsou to boti, OK, tak tady někdo týmuje, tady nám někdo týmuje. A jinak měl bych jako využít ty star powerky, to myslím, že je docela dobrý, já nevím, kolik to dává jako hodně více damage, ale měl bych využít tu star powerku, ať já mám větší damage, jako co si budeme, to je asi více výhodnější, pojďme tady zkusit vyhodit, pozor, tak tady asi nikoho nemáme, myslím, že tady někde v keři, o, tak to tě vidím tady, jako co děláš, jako kámo, co se mě děláš, tady OK, o 500 damage to dává více, tak to je dobrý, nebo o 200, ale jako, jo, a jsme tady nechali krásně čestičku, kterou chali, normálně zničíme. Tady máme Colta, musíme o to dávat pozor, ten si jako zahrává docela špatně, protože já mám 4 powery a on má tady 2 a myslím, že ho zabiju jak nic, tyjo, tak co se mě dělá srandu. Počkat, tady máme Gaila, který jako vypadá docela překvapeně, že mám jako tady 5 powerů, počkat, tady má Piper, ta Piper, Mr. Pího, tak to, ne, to jako utečme, jako to si myslím, že není lepší se zahrávat a pojďme, nebude, tak to jsem trošku myslel všechno, tady máme Mr. Pího, můžu na něho zkusit tady tu týnu, ale já nevím, jestli to je dobrý nápad, hlavně se potřebujeme vyhýlovat
A můžeme zkusit to na to, můžeme zkusit jako, a nebo zkusit i na to, ale ho, počkat, nefunguje. Tak hej, ale to jsou nějaký dobrý střely, ok, to je hustý. Ne, já jsem se nesoustředil na to Mr. P. Ale to je škoda, jako máme čtvrté místo, to je škoda. Dali jsme se aspoň nějaký nový questy. Zítra mi končí sezóna, u vás už asi několik dní běží už nová sezóna. A pojďme se hrát ještě poslední hru v dnešním videu. Jsme konečně ve hře. Tady máme proti sobě Eleona, který jako s tím se asi nebudu teď zahrávat. Chtěl bych si jako radši zahrávat tady tady s Českama. Počkat, tady on má, on je v problémech, ale já budu taky v problémech. Tak to radši utíkám, radši se vyhujeme o tady ty střely, hej, já si s tebe jako dávám respekt, ale jako respekt nemusím dávat, no, tak to jako radši mě uhýbat, jako hej, tady na něho dal gadget, ok, nice, ale pozor, musíme se dávat pozor, yes, to dáváme dobře, zatím to je dobře. Musíme trošku uhýbat, musíme se naučit uhýbat a naučit se, yes, tak tady nás normálně zabil za nás, tady normální, tady ten, já už nevím, jak se jmenuje, a Klonrav nás ještě rovnou zabil, ok, jako škoda. Pokud se dnešní video líbilo, myslím, že s dnešním videem jsem mega spokojený, protože se koupili krásný dva skiny, které se mi vážně líbí, už mi, normálně mi v Club Shopu ani už asi zbývají jeden skin, který si můžu koupit, takže pokud se dnešní video líbilo, tak se samozřejmě hoď like, taky odběr s zvonečkem, nic krásně, už začnu brát, čus.